výtvor, bejvolej, budoucí. Nyní. To se dělá, ztratí do toho. Ztratí? Co děláš? Ty to jako myslíš, ty pro vybílí. Jo. Ty borat. Taková sračka černobílo. To je to, co jako černocha a bělocha hovno. Ne, to udělá krásnou mozaiku, když se to smeče. Jo, hovno. Jo, to bude dobrý. No, to bude stejný, ale. Stejný. Ale já to tam hodím, jo, bez randa. Ne, já si to tam hodím. Dělej ty to. Ty máme z jiný cel, když jsem sednul kuch. A od ty, že bych mám pěstný krytání. Tak otevři vrata. Ukážeme vrata, pěkně je rozpálený. A to už jsi kurá. Ty píš, že ty hůrky. Jo, nevejde. Jo, já si jim si spotřeš. Ne, hej! Jo, je to tak. Ani to není na tom plechu, vole. Budeme pít. Bohřávat, vole. Už to bohřává! Bohřávat! Ty vole, to nevíš, jak to je nouře. Šáhni. Nepestej tu mámu. Tak, co máte?